Poslanecká sněmovna parlamentu 25. července odhlasovala usnesení, kterým vyslovila souhlas s vydáním poslance Jana Vika ze Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa k trestnímu stíhání. O Vikovo vydání požádal sněmovnu Pražský úřad vyšetřování, který ho podezírá z trestného činu šíření poplašné zprávy. Tohoto skutku se měl Vik dopustit tím, že uzavřel s tiskárnou Mír smlouvu o vytištění 1 milionu letáků s názvem Informace spolkové vlády pro vedení sudeto-německého landsmanšaftu. Pod textem byla jména německého premiéra Helmuta Kohla a ministra financí Theo Weigla. V letáku se mimo jiné uvádí, že s ohledem na připravovaný návrat sudetských Němců do České republiky je nezbytné podpořit v českých parlamentních volbách ODS a její koaliční partnery. Dále se píše, že současné české vedení i hned po předpokládaném vítězství ve volbách schválí zákon o dvojím občanství, udělí občanství sudetským Němcům a schválí zákon pro restituci majetku podle stavu k 30. září 1938. Letáky s těmito informacemi byly rozšiřovány téměř ve všech krajích České republiky. Jan Vik svým jménem i jménem své strany, ale obvinění z autorství a z šíření poplašné zprávy odmítl, protože je podle něj tato informace pravdivá. Po pochodech sládkovců Prahou z hesly vládu naházíme do Vltavy, útocích v parlamentu na Václava Havla v den jeho prezidentské volby, výtržnostech na hřbitově v Terezíně nebo při oslavě 28. října se tedy jedná o další velice kontroverzní akci parlamentní strany Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa. Dobrý večer při sledování další arény. Chovají se sládkovi republikáni tak, jak by se měla chovat parlamentní demokratická opozice, to je její dnešní téma. Těchto pět osobností se domnívá, že ne, a měli chuť i odvahu se dnešní arény zúčastnit. Já vítám ve studiu Petra Úla. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Úle, jak vy byste charakterizoval názory sládkových republikánů? No, pro mě jsou to krajně pravicové názory, které jsou dosti obvyklé. Například ve Francii je to skupina Le Pena, Národní fronta Le Pena, Berlusconi v Itálii, Haider v Rakousku a další. Je to prostě stejné. Je to popírání demokracie, znevažování parlamentní demokracie, je to svádění všeho na cizince, je to rasismus, nacionalismus. Domnívám se, že taková skupina ve společnosti demokratické bohužel musí existovat, ale měla by mít co nejméně ozvěny, co nejméně sympatií, a lidé, demokratičtí lidé by měli poukazovat na nebezpečí, která z takové činnosti nebo z takových názorů vyplývají. Já děkuji zatím. Marek Benda je poslanec parlamentu za KDS. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane poslanče, jenom stručně, řekněte, proč jste hlasoval pro zbavení imunity Jana Vika? Protože se domnívám, že i politický boj ve slušné společnosti musí mít nějaká slušná pravidla, a že rozesílat letáky, které se neodvažují podepsat a které podepisují cizí jménem, prostě do těchto pravidel nepatří, a nevidím důvod, proč tedy v tom případě držet imunitu nad poslancem. Děkuji za váš názor. Vladimír Just je především publicista, říkám to správně. Dobrý večer. Podle toho, že jste tady mezi těmi pěti oponenty, by se dalo určitě, jste určitě nevolil republikány v parlamentních volbách. Já vím, proč ne, bych se chtěl zeptat. Vím, že jste velký žertéř, ale je to, jak se říká, ani klacíčkem. Já bych jenom chtěl v tom, proč, trošku si zapolemizovat tady s panem Úlem. Já se nedomnívám, že sládkoví republikáni jsou reprezentanti jakéhosi pravicového směru. Pro mě pravice je důraz na individualitu. Zájem individua převyšuje zájem celku, zatímco republikáni svým populismem, svým šovinismem, svým nacionalismem se obracejí vždycky k celku, vždycky k mase, a je to pro mě spíš jakási forma kryptokomunismu. Nicméně ty extrémy se někde propojují, takže možná, že jsme blíž, než to teď vypadá. No, to je nacisti nebyli levicoví, že? Jistě, nacionální socialismus, ale byl jistá forma socialismu, čili no, já bych prostě v tom propojení viděl právě asi důvod, proč se mi nevolil. Dalším hostem dnešní arény je Ladislav Body, poslanec parlamentu za Levý blok. Dobrý večer. Dobrý večer.
Pane poslanče, proč se domníváte, řekněme, že politika republikánů je rasistická? Máte na to nějaké důkazy, protože to se často tvrdí. Já se domnívám, já jsem o tom přesvědčen. Přesvědčen. Důvody? Důvody jsou vedeny jak denně v tisku, tak v televizi, každý masmédiu, slušný masmédiu, myslím, o tom informuje, o vytrženostech a chování republikánských příznivců a jejich vlastně i členů, kteří se rekrutují většinou teda ve skupin jaksi nejníže inteligentní nebo nejnižším IQ, to jsou ty skinheadi a další. Já děkuji na úvod. Rudolf Batěk je bývalý místopředsedou federálního shromáždění. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane doktore, chcete něco dodat tomu, co řekli vaši předřečníci? No, hrozí nebezpečí, že se vyčerpáme a na pana doktora Sládka nic nezbyde, tak buďte opatrní, pánové. Já budu stručný a jenom konstatuju, že forma projevu republikánské strany se dopouští něčeho obecně lidského. Nerespektování základních humanitních principů, které z nich jak překračuje, to se možná dozvíme za chvíli. Dobře, pánové, hlavním hostem dnešní arény nemůže být nikdo jiný než předseda republikánů Miroslav Sládek. Dobrý večer. Pane předsedo, takže vy jste slyšel hlasy vašich dnešních oponentů. Teď budete mít 3 minuty na to, abyste na ně nějak zareagoval. Mohu? Můžete. Dámy a pánové, protože tady kromě oponentů je i kompars, já bych se rád zmínil nejprve o tom, že jsem v televizi po více než 600 dnech. Takřka 2 roky se předseda parlamentní politické strany nedostal do televize. Ne, že bych nechtěl, jak mě pomlouvali. Ale v některých záběrech jste byl vidět ve zpravodajství, pokud se no vzpomínám. To a tam, myslím, živé vysílání, ne nějaký ten záběr z 28. října nebo 15. března. Takže za celá ta léta jsem se do televize nedostal. Řekněte mi. Já jenom připomínám jednu věc, pane předsedo, já jsem vás, pokud vím, několikrát zval do arény, vaše strana to nikdy nereflektovala. Takže jenom to je prostě na úvod, můžete pokračovat. Bohužel, jakmile bych pozvání dostal, okamžitě bych jej využil. Ale myslím, že jste čekal 3 neděle. 3 neděle jste čekal, než jste přišel dnes do arény. Za další, tedy těch více než 600 dnů bez sdělovacích prostředků, což si myslím, že je forma diskriminace. Za další, co se týká toho ano, ne, tady v tomto pořadu, já bych tomu moc nevěřil, protože když jsem si to kdysi ověřoval, tak vždycky je zablokováno to, co se nehodí. Očekávám, že dneska bude zablokováno to ano. Za další, co se týká dnešní otázky, vy jste mi ano, před 3 týdny dali jaksi nabídku. Mám konkrétně, nebo jak to bylo? Ano, republikánské straně nabídku a mohli jsme si dokonce vybrat i otázku. Proto jsme navrhli otázku. O tom samozřejmě já nic nevím. Nebezpečí ze strany Německa a takže se vám nelíbí ta otázka, která za chvíli bude. Nelíbí se vám, jestli lidé souhlasí s vašimi názory. Líbí nebo nelíbí, teď už to je celkem jedno. Vám já jsem celkem rád, že jsem vůbec v televizi, protože po dole. A co se týká přesvědčil nebo nepřesvědčil, já bych rád zdůraznil jednu věc. Já jsem přeci nikdy nikoho nepřesvědčoval. Já jenom hlásám určité názory a je věc lidí, zda mě dají za pravdu nebo nedají, zda budou nebo nebudou volit. Já jsem nikdy nikoho nepřesvědčoval. Ale jsem osobně přesvědčen o tom, že v této zemi je zapotřebí, aby někdo už konečně nahlas řekl to, co se tady v této zemi děje. A to je podstata věci. Já bych mohl také politikařit, taktizovat, vést diplomatičtěji tu naši kampaň. Možná, že bych získal více procent, ale ztratil bych to zásadní princip. A přišel bych právě o to, že někdo už v této zemi musí říct pravdu, musí říct nahlas to, co si většina lidí myslí. Jestli to stačí. Já jenom, pane Sládku, my jsme se pokud vím setkali v duelu, takže aspoň nemáte výhrady k mé osobě, ne? Já jsem vás do televize pozval. Vaše osobě rozhodně ne, protože já se vás pamatuju před 2 lety, to byl ten předvánoční duel s politickým turistou, takže a tam jste se choval velmi seriózně. Já děkuji. Takže to bylo úvodní slovo pana předsedy Sládka, já jenom chci upozornit, že jeho vysvětlení jste slyšeli.
tu telefonní otázku přece jenom necháme, jakou jsme dali my. Doufám, že se bude líbit alespoň divákům, když se nelíbí panu předsedovi. Je to, jestli souhlasíte s názory, které teď od pana Sládka uslyšíte. Pokud ano, můžete volat na telefony. Dali jsme dnes dva, nebo lépe řečeno čtyři. Na telefony 069 432 31 nebo 069 332 31. Pokud se s jeho názory nebudete stotožňovat, můžete volat na telefonní čísla 069 432 113 nebo 069 332 113. Pánové, máte slovo. Já se chci zeptat pana Sládka, zda, pokud jste poslouchal moje úvodní slovo, zda s těmi stranami, které jsem jmenoval z Francie, Itálie, Rakouska, máte nějaké kontakty, zda se stotožňujete s jejich principy. To je otázka první a druhá, která s tím souvisí, je opět evropská. Jaký názor má vaše strana na případné připojení se České republiky do Evropské unie po boku Německa a bez trestu smrti? Tak zaprvé, vy jste jmenoval strany krajní pravice z Evropy. S těmi my kontakty neudržujeme, naopak udržujeme kontakty s republikánskou stranou ve Spojených státech amerických, s konzervativní stranou, se Sdružením pro republiku například ve Francii, což je náš jmenovec. Problém je v tom, že kdykoliv navážeme jakékoliv kontakty, vyměníme si delegace a podobně, nikde se o tom nesmí mluvit. Já když jsem měl třeba přednáškové turné ve Spojených státech amerických, začínal jsem na Kalifornské univerzitě v Los Angeles, končil jsem na Kolumbijské v New Yorku, bylo to organizováno členy republikánské strany USA, tak se o tom samozřejmě nikde nesmělo mluvit. Co se týká další části vaší otázky, to znamená vstupu do Evropské unie, tak my jsme zásadně proti vstupu do Evropské unie, protože to znamená příliš mnoho omezení do budoucna, ztrátu suverenity a tak dále. Jsme svědky toho, jak třeba v Rakousku plno občanů vystřízlivělo. Už rok po referendu, které rozhodlo kladně o vstupu do Evropské unie, většina občanů vystřízlivěla a zjistila, že ono to není všechno takové, jak se to líčí, hlavně ve sdělovacích prostředcích. A co se týká trestu smrti, tak zcela jednoznačně jsme první politická strana, která v této zemi vystoupila s požadavkem znovu zavedení trestu smrti. Problém je v tom, že za celou dobu se o tom nesmělo mluvit a teď, když se blíží volby a je jasné, že většina občanů je pro zavedení trestu smrti, tak najednou kdyjaká politická strana přispěchala také s tím, že by se ráda s tím svezla, jako třeba křesťansko-demokratická strana, která pod vedením pana Bendy postupně zaniká, že a tak dále. Ano, ale Rasabl má Pavla Republik a britští konzervativci nejsou odpůrci přítomnosti svých zemí v Evropské unii. Já bych se chtěl jenom zeptat, vy jste zapomněla pana Žirinovského, protože tam se říkalo o vašich úzkých vztazích k jeho straně, nebo bylo nějaké pozvání? Kdybych já posuzoval všechno to, co se o mě říká ve sdělovacích prostředcích, aniž já do toho mám co mluvit a mohu to osobně komentovat, no tak to bych byl zodpovědný za všechno, co se v této zemi dělo od roku 1918. A co se týká ještě těch rozdílů mezi politickými stranami, tak politika je věc na výsost domácí, národní. Takže se zabývá čistě našimi domácími problémy a těžko lze očekávat, že by se třeba dvě politické strany z různých států shodly v názorech třeba na tu jednu věc kolem vstupu do Evropské unie. Takže já si myslím, že to je spíš rozdíl daný postavením národa, národní mentalitu a tak dále. To je zajímavý začátek, to jsem opravdu nečekal, že budeme mluvit o mezinárodní situaci, o vztazích se zahraničními politickými stranami, no ale ano, vy máte slovo. Já myslím, že bychom mohli mluvit taky o něčem vnitřním. Pane Sládku, jste znám svojí protikomunistickou rétoriku. Jak to přijde, že vaši poslanci a vy také ve federálním shromáždění, pokud jste v něm byl, hlasujete v 80 až 100% vždy s představiteli KSČM. Já se jenom tak ptám, jak takovéhle věci fungují. A druhá poznámka, kterou si dovolím k té vznesené invektivě proti KDS, my jsme nikdy neřekli oficiálně, že jsme příznivci trestu smrti nebo něco podobného. A jenom bych vám rád připomněl březen 90, kdy vy se svojí suitou jste přišel navrhovat sloučení našich stran a pan otec, tedy v té době předseda naší strany, vás poslal pryč, že to nemá asi význam, že naše názory jsou příliš rozdílné, čili toto připomínám jenom, aby bylo jasno. Já začnu od té druhé části
vaší otázky nebo připomínky. Já si sice na to nepamatuji, že by Václav Benda senior, nebo já se v té vaší rozvětvené rodině příliš nevyznám, že by odmítl můj návrh na sloučení republikánů s křesťansko-demokratickou stranou. Rozhodně nic takového se nestalo, ale pokud náhodou se něco takového stalo, protože naše země je plná bájí a pověstí, tak jsem velmi rád, že váš otec měl tolik rozumu, protože dneska bych už mohl zaniknout s vaší KDS v řadách ODS. A co se týká... Já jsem také rád, že otec měl tolik rozumu, o tom nepochybujte. A ta historka se skutečně udála, je možné říkat o bájích a pověstech, ale vy jste tam byl, takže je zbytečné si nepamatovat. A co se týká vaší otázky na postoj vůči komunistům a komunismu, kdybyste si třeba přečetl přihlášku do republikánské strany, tam máme jasně čestné prohlášení. Nikdy jsem nebyl ani kandidátem, ani členem KS. Pozor, já ovšem se nestarám o minulost obyčejných lidí, ale o minulost pohlavárů. A problém je v tom, že vy přeci dneska spolupracujete v rámci vládní koalice s bývalými kádrovými rezervami UVKSČ. Jak třeba já přijdu k tomu, že tady v tom křesle už tolikrát seděl soudruh Dlouhý a podobně, se kterým vy účinně spolupracujete. Takže u vás je to jenom rétorika. U nás to děláme prostě v praxi tady to. Ale staráme se jen a jen o pohlaváry. A co se týká hlasování v parlamentu, tak kdybyste se podíval skutečně na vyhodnocení toho hlasování, tak my jsme jediný klub, který skutečně hlasuje konzistentně. A to, že se někdy shodneme s tou nebo onou politickou stranou, no tak za to já přeci nemohu. Já těžko mohu třeba ovlivňovat předsedu poslaneckého klubu, dneska i zmíněného tady Jana Vika, aby dával nejprve pozor, jak hlasuje levý blok, a podle toho teprve zvedal ruku. Přeci hlasujeme podle toho, jaký je náš názor a co chceme prosazovat. Mě jenom překvapuje, že vaše názory při tak silné pravicové a protikomunistické retorice jsou nejméně z 80% stejné jako názory komunistické strany. Pak se ptám, jestli si z nás děláte legraci, nebo jak to myslíte? No, jestli si někdo dělá legraci z národa, z občanů, tak to je pravděpodobně ředitel úřadu pro vyšetřování a tak dále, který posílá zoufalé odpsílky, které předtím ani neskonzultoval, takže jsou naprosto k ničemu. Takže tam bych řekl, že je trochu problém. My to, co říkáme, to také děláme a podotýkám znovu, odlišují pohlaváry od těch řadových členů, o které se nestaráme, o již minulost a proti kterým nic nemáme. Pane Šímo, já jenom konstatuju, že zde byla řečena jaksi trošku nepříjemná pochybnost, že musí sedět v křesle, v kterém seděl nějaký exkomunista. Do televize nemůže. To též křeslo necháváte na stejném místě, vy to nevyměňujete. Bohužel nemáme tolik peněz, bohužel. Aspoň možná změnit barvu potahu jste mohli. Já jsem o tom přemýšlel, o té změně potahu, no a říkal jsem si, televize je dostatečně bohatá, není nutné ještě sponzorovat. Pane poslanče. Já, pane předsedo, mám na vás jinou otázku zatím. A tam myslím, že odejdeme od těch přestřelek a půjdeme k meritu věci. Občana zajímá, a mě osobně taky, jak posuzujete vy českého občana? Zda teda podle barvy pleti, podle slušného chování nebo podle politického zaměření? Jak to občana posuzujete a jaký občany ty prostě si vybíráte? Pane poslanče, vy jste jediný zástupce cikánů v parlamentu. Poradu. Takže já bych nejprve upřesnil tu terminologii, protože často se používá slovo Rom. Uvědomte si jednu věc, že ve slovníku spisovné češtiny, asi na tu mateřštinu velmi potrpím, je slovo cikán, takže bychom nazývali věci pravými jmény. Nikoho neposuzujeme podle původu, barvy pleti a tak dále. V žádném případě. Posuzujeme občany jenom podle toho, jak se chovají, zda dodržují nebo nedodržují zákon. A já za to nemohu, že cikánské etnikum se podílí ze 70-80% na trestné činnosti a že tím pádem je obrovskou přítěží pro tuto zemi. Takže já si myslím, že pro cikány by mělo platit, buď budou žít jako my, dodržovat zákony, pravidla hry a tak dále, anebo konec konců tady s námi nemusí být. Já bych nikoho nenutil, aby tady s námi byl, protože naše země nic moc, práce plno, každou chvíli prší,
chumelí a tak dále. Já si myslím, že v takovém Španělsku by bylo podstatně lépe. Já ještě, pane Šíma, druhou část otázky. Já jsem právě čekal na odpověď pana předsedy. Souhlasím s váma, že posuzujete občana podle toho, jak se chová slušně. Máte pocit, že vaše strana se chová slušně demokraticky této společnosti? Vytržnosti různý na ulicích, napadání televizních štábů, novinářů a tak dále, policajtů. Je toto slušné chování demokratické společnosti? Ano, já jsem přesvědčen o tom, že příznivci členové republikánské strany se chovají velmi slušně, nejslušněji, protože... Já bych ten potlesk nebral ironicky, ale vyloženě vážně, protože si uvědomíte třeba, že my pravidelně pořádáme každou plesovou sezonu několik plesů. A vystřídají se tam pořadatelé republikáni, pořadatelé nějaký ten spolek, pořadatelé jiná politická strana. A zatím jsme ve všech těch zařízeních byli hodnoceni úplně jako nejlepší, nejslušnější a tak dále, že to prostě bylo na určité společenské úrovni, na rozdíl od třeba plesu pořádaných těmi takzvanými správnými, hodnými, že a tak dále, které dopadly katastrofálně. Ale to je jenom malinká zmínka. Co se týká třeba těch 28. říjnu, 15. březen a tak dále. Tam možná chodí jiní lidé než na ty plesy. Ne, já si myslím, že to je to stejné. Já jsem také přítomen na těch plesech, takže... Uvědomte si jednu věc. Pokud by nedošlo třeba 28. října na Václavském náměstí alespoň k malinké drobnosti, tak by se vůbec nikdo nedozvěděl, že republikáni byli jedinou politickou stranou, která vůbec ten 28. říjen slaví. A teprve dodatečně se přidala vládnoucí garnitura. Takže naopak já si myslím, že se s tím nedá zatím nic dělat. To víte, až já budu jednou za měsíc tady v tomto křesle, tak jako většina z té vládnoucí garnitury, no tak potom také budu vždycky seriózně. Nastoupím, budu rozvláčný. Pohovořím a mohu si odpustit takové ty drobné kudrlinky kolem toho, které jedině zaručují to, že se dostaneme do sdělovacích prostředků. A mnohdy to je provokace, mnohdy se na tom podílí některý ten redaktor, jako to třeba bylo na Staroměstském náměstí, mnohdy to je provokace třeba i z řad vládní moci. Řekněte mi, když třeba policie si neví rady na Václavském náměstí s rumunskými kapsáři, s těmi sociálními pracovnicemi, s prodavači drog, nevědí si s tím rady, nemají na to lidi. Jak je možné, že když já jdu položit kytici k soše svatého Václava 28. října, najde se 500 policistů, kteří mají čas a tak dále. Jak je možné třeba, že když mě šli zatknout, tak tam bylo 50 policistů asi v 10 autech, kdežto když jedou pro dvojnásobného vraha, tak jsou preventivně jenom 2, aby stačil utéct. Když jdou pro bratry Helbigovi, tak jsou také 2, aby stačili utéct. Tak mě řekněte, kde je ta provokace? Já se... Zeptám, jestli jsem správně rozuměl vašemu projevu, tak to, že nemůžete do rádia, do televize, do sdělovacích prostředků se dostat jinou cestou, znamená nutně, že pak je nutné zmlátit kameramana nebo se prát s policajty, abyste byli v televizi. Domníváte se, že tohle je systém? Vy jste toto přesně řekl, že bez těch drobných incidentů, já tady zmlácení kameramana nepokládám za drobný incident, ale někdo možná ano, bez těch drobných incidentů by se o vás vůbec nevědělo. Čili tohle má být postup, který hodláte volit. My jsme zmlátili nějakého kameramana? Ano, našeho. A vy jste si stěžovali na to jako televize? Ano. A výsledek jaký? Já nevím, jak to přesně dopadlo. No tak. Tak přece, pokud bychom někomu ublížili, máte možnost podat trestní oznámení, policie to jistě ráda a ale vy jste naznačoval, že s tím vlastně souhlasíte, vyšetří. Že to je vaše metoda, jak se dostat do sdělovacích prostředků. Takže já nevím nic o tom, že bychom kdykoliv při těchto událostech někomu ublížili. Já o tom nic nevím. Pokud vy o něčem takovém víte, je vaší povinností podezření třeba z trestného činu oznámit. Takže je řada. To je v pořádku, co říkáte, ale jenom jestli s tím souhlasíte s tou metodou. Udělala, ale my jsme, ta otázka zněla, jestli opravdu toto se domníváte, že je cesta nezbytná k tomu, že
jak se dostat do těch sdělovacích prostředků, že tedy chcete porušovat zákony. Podíváme se teď na poslední kauzu, která tak rozvířila prázdninové veřejné mínění, kde nepochybně o tom rozhodne soud, ale zřejmě k porušení zákona došlo, policie to šetří. Tohle je tedy způsob, jak se zviditelnit. Pane poslanče, my si asi nerozumíme. Vy mě tady neustále vnucujete, že něco organizují, nějaké násilí a podobně. To přeci není pravda. Pokud víte o něčem takovém, proč tedy to neoznámíte policii, která to, jak jsem řekl, bude ráda šetřit? A jak je to s těmi letáky? Proč to šetří? To, co se týká toho násilí, kameraman a tak dále. Nemaťte televizní diváky, protože ti mě vidí jednou za dva roky. A vy jim tady celou dobu vykládáte, že jsem někde někomu ublížil a tak dále. Takže prosím vás, tady to bychom nechali a vrátili bychom se k těm letákům. Velmi já jsem neřekl, že vy jste někoho ublížil, já jsem se jenom ptal, jestli to je toto je nezbytný průvodní jednání, jak se tomu, dostat abyste se dostal do té televize. Vy jste to řekl předtím. To, co doprovází republikánské akce, je provokace ze strany vládní moci a že prostě potom k něčemu dojde, nebo že to má nějaké dozvuky, to skutečně není moje věc a já s tím nemám nic společného. Pojďme a co se týká těch letáků, tak já bych mohl dlouze tady hovořit o těch letácích, o té informaci spolkové vlády pro vedení Sudetoněmecko-Landsmannschaftu. Ale já si myslím, že je zbytečné se vracet do historie, byť by byla stará 3 týdny, protože nejlepší je vzít si dnešní příklad. Václav Klaus jednal s jakýmsi panem Štojbrem na téma odškodnění našich obětí druhé světové války. Kdo z vás dostal ten leták do schránky, ačkoliv my s tím nemáme nic společného? Takže se od toho distancujete? Zcela jednoznačně se od autorství tohoto letáku distancujeme. A je to osobní akce třeba pana Vika, myslíte si, nebo tak, ani jeho? Stačí, prosím vás, pokud jste ten leták měli ve schránce, schovejte si ho a budete moci odškrtávat jeden bod za druhý. Teď tam je přeci přelom let 95-96, odškodnění českých obětí a tak dále, aby bylo možné nahnat další hlasy pro vládnoucí garnituru. A podle vás je ta akce s letáky, promiňte pane Sládku, celá jednoznačně. Ta akce s letáky je to také akce vládní garnitury, aby se republikáni dostali pod nějaký tlak. Prosím vás, o to je policie, aby si zjistila, odkud to je. Ale můžete si odškrtávat jednotlivé body. Podívejte se na ten první bod v tom letáku. Ale a prakticky dneska už se na to téma jedná. Jinak počkáme na červenec, srpen 96 a budou další body následovat. My se od autorství distancujeme, ale co se týká obsahu, tak bohužel musím konstatovat, že to je scénář, jak to v této zemi v příštím roce, 2 letech bude vypadat. Já bych jenom rád upozornil pana Sládku, že na téma odškodnění českých obětí nacismu se jedná 3 roky, nikoli v teď, že to je stále žavé téma, které se projednává s německou stranou, kde se hledá řešení. Čili tvrdit, že nějaký scénář začal fungovat, je absurdní. A je překvapivé distancovat se od autorství letáku, k němuž tajemník vaší strany objednal a ty byly dodány na sekretariát vaší strany, ale možná, že jednají za vašimi zády a že je to další provokace státní moci, která zřejmě koupila vašeho tajemníka. Nebo za prvé, jako mnohé vaše poslance. Jako mnohé vaše poslance a mnohé další lidi. Za prvé, co se týká toho jednání, je smyslem česko-německých vztahů 3 roky jednat o odškodnění obětí druhé světové války a čekat, až všechny vymřou. A nebo je odškodnit? Podle mě měly být odškodněny už dávno. A ne jednat a potom to odškodnění nechat 3 měsíce před parlamentními volbami, aby na tom si ještě někdo dělal reklamu. Ty oběti měly být odškodněny už před 6 lety, hned po listopadu 89, když toho nebyla schopna ta dolistopadová vláda. To je jedna věc. Já bych rád odpověděl českou stranou, jenom aby bylo. Já bych rád odpověděl. Pokud podle mého názoru měli odškodnit Němci a Německo, a ne abychom to dělali přeci my. A co se týká ale vládní garnitura se snaží, podpis Jana Vika a tak dále. Falešný, myslíte, že podívejte se na jednu věc. Náš sekretariát byl vykraden v uplynulých letech 5x. Nikdy se nikdo nenašel. A zmizelo tam úplně všechno. No tak zmizel hlavičkový papír, razítka a tak dále. Jak já mohu ručit za to, co dneska koluje po republice. Měla si to ta tiskárna tady to zcela jednoznačně ověřit. A jinak
Já bych se skutečně nezabýval těmi formalitami. Uvědomte si, že první věc, jestliže chceme někoho stíhat za šíření poplašné zprávy, je to, že musí být nepravdivá. Nejprve měla být zkoumána pravdivost toho obsahu. A teprve poté, kdyby došli k závěru, že není pravdivý. A ne sfalšovaný toho, kdo to napsal, jestli tam je podepsán někomu. Helmut Kohl a Theo Weigl, nebo jestli by tam měl podepsán například, řeknu, třeba vy nebo Jan Vik. Já doufám, se nemělo zkoumat. Já doufám, že většina občanů ten leták četla, aby to nedopadlo jako s tou paní, kterou jsem viděl asi před 14 dny v televizi. My jsme ho citovali v tom úvodním příspěvku. Taková paní v letech, záběr kamery, a ona povídá, já jsem ten leták ve schránce neměla, ale jakmile bych se tam objevil, vůbec ho nebudu číst a hned ho spálím. No přeci nelze takto postupovat vůči jakékoliv informaci. Tady to bylo v televizi. A pokud někteří občané takto přistupují k té informaci, no tak bohužel to mě docela líto. Já jsem chtěl říct, protože tady několikrát padalo, 600 dní jste nebyl na obrazovce. Já bych se pana Sládka chtěl tady zastat, to skutečně je velmi napováženou, pane Šímo. On se potom musí uchylovat k takovým oklikou cestami, jako maskovat se podobně jako naši národní hrdinové, dostávat se v masce mistra Bína mezi nás a tak dále a tak dále. Já myslím, že to není důstojné předního parlamentního politika. On pak musí i ty česko-německé vztahy utužovat takovými cestami jako kopání do věnců při pětních aktech, že jo, v Terezíně a tak dále. Já myslím, že právě tím otlačíte k těmto jako takovým oklikou k těm cestám se dostává do té televize. Ale když už ho tady máme, tak jsem hrozně rád, že toto nastalo, protože já jsem příznivec toho, že nejlépe se nikdo člověka neschodí tak, jako se umí schodit sám. Nejlépe je umožnit člověku, aby se sám znemožnil. To je jediná cesta parlamentní demokracie a to je, myslím, dokonce i podstata mediální politiky. Takže já hrozně vítám, že pan předseda tady je. Já bych se ho chtěl jenom zeptat, protože my jsme tady asi odkladení otázek především. Já bych chtěl, aby mi řekl alespoň 3 takové nějaké základní rysy, kterými se liší jeho politika od politiky stávajících komunistů v parlamentu, protože se ztotožňuji tady s názorem kolegy Bendy, že většinou to hlasování vychází. Ale nejen hlasování, jde i o ten důraz prostě na tu národní notu. Poslední stádium komunismu, jak známo, je nacionalismus a to je platforma i strany pana Sládka. Čili kdyby mi řekl alespoň 3 výrazné rysy, kterými se opravdu v reálné praktické politice odlišuje od stávající komunistické politiky, to za prvé. Za druhé jsem se ho chtěl zeptat, jestli ještě trvá na tom programu svého jmenovce Josefa Václava, to jest býti tedy jednou prezidentem tohoto státu, to jest, jestli trvá na tom citátu velké širé rodné lány, jestli ještě i nadále, jak si má tyto ambice. A za třetí bych se ho chtěl zeptat, protože já jsem se poprvé s programem vaší strany setkal na takovým předvolebním letáku v Českých Budějovicích v roce 92 před parlamentními volbami, kde jste slibovali jihočeskému regionu, že v případě, že bude dostaven Temelín, proti kterému jinak jste byli, takže a dostanete se k moci, tak zajistíte, že jihočeský kraj bude mít o polovinu levnější elektrickou energii. Tak bych se vás chtěl zeptat, co jste slibovali ve stejné době jihomoravskému kraji, kde je nejen elektrárna, ale i se tam bude centrální mezisklad, co jste slibovali v severočeském kraji, v západočeském kraji, který je daleko zdevastovanější než je jihočeský kraj, konec konců i Praha na tom není nejlépe. Jestli jste náhodou neslibovali celé České republice, že bude platit o polovinu levnější elektrickou energii. To jsou moje 3 dotazy. Já děkuji za ten koreferát. Ono to nebyly otázky, ani spíš koreferát a musím se vrátit na začátek vašeho projevu. 3 rozdílné názory s komunisty. Ne, já bych okomentoval tady to, že pan redaktor je přesvědčen, že se tady strapním nebo zesměšním. Já bych nerad... Ne, tady máte prostor k tomu. Já bych tady nerad citoval některé členy vládnoucí garnitury, kteří se o to tady úspěšně pokusili už několikrát. A velmi si toho vážím třeba od vás, případně od pana
Batěka, protože když někdo něco neumí a je v tom neúspěšný, tak se stane kritikem, že když někdo neumí malovat, tak je z něho kritik umění, že když někdo neumí dělat politiku, tak se z něho stane kritik politiky. Děkuji za a tak dále. Děkuji. Další věc, co se týká mistra vína, já jsem požádal Rowana Atkinsona, což je jeho občanské jméno, aby laskavě přispěl na volební fond republikánské strany. Já musel, aby přijel. Protože uvědomte si jednu věc, že nebýt toho, že to je moje karikatura, parodie, která mě má zesměšnit, tak by nikdy televize jeho pořady prostě nekoupila. Protože zase tak dobré rozhodně nejsou. I toto je provokace vládnoucí strany, teda. I ten Atkinson. Mně se teda ty pořady líbily, jste... ještě než jsem vás znal, jako, ale... Dobrý. Já si myslím, že si naprosto rozumíme. Přeji vám hodně jako úspěchu, když už hovořím speciálně pojďme k vám. Konkrétním otázkám, tom, možná tři rozdílné tom, názory v té cestě s komunistickou stranou. Do ztracena. A... Pane předsedo, tři rozdílné názory. A co se týká těch rozdílných stranou. Názorů, tak třeba, pokud vím, tak KS nepožaduje... Pod Karpatskou. Trest smrti. Jo, trest smrti. Za další, pokud vím, tak komunistická strana nežádala hned od počátku zákaz KSČ, že prohlášení této ideologie za zločineckou a tak dále. Pokud vím třeba, tak pan nebo soudruh Hortman, předseda poslaneckého klubu Levého bloku, je jedna ruka s panem Honajzerem, zase předsedou klubu, myslím nějaký, to je, já nevím, jak se to tam jmenuje, ta vládní koalice. Nejspíš ODS, že ano, děkuji. Oni jsou neustále v parlamentu spolu, chodí spolu, málem spolu sedí v lavici, chodí spolu na oběd, na pivo, nevím, kam spolu chodí večer. A tam se podívejte na ty dobře, to vztahy, bylo, a tak dále, otázka, tak dále. Druhá byla, jestli se chcete stát prezidentem. Já děkuji za nápovědu, ale já mám skutečně dobrou paměť také cvičenou tím, že jsem odkázán jenom na osobní setkání s občany. Já denně teď dělám 5, 7, 10 meetingů, třeba o víkendech. To znamená, že jsem odkázán na svoji paměť a zatím mě slouží velmi, velmi dobře. Co se týká těch Josefa Václava Sládka, já si myslím, že bychom měli být hrdí na svoji historii, na svoji kulturu. A zvláště bychom měli být hrdí na takové lidi, kteří dokázali překládat z angličtiny a tak dále. Krásné básně, Henry Longfellow a tak dále. A takže rozhodně, ale tam bylo právě to navedeno Josefem Václavem Sládkem, takže já bych rozhodně nepoužíval k takovýmto pokusům o nějakou ironii velikány naší kultury, mezi které rozhodně Josef Václav Sládek patří. Ne. A co se týká toho prezidentování, je tady jeden problém. Já když něco řeknu, tak na tom trvám. Ale víte sami, že Václav Havel tolik toužil se stát prezidentem jakékoliv republiky, s jakýmkoliv jménem, protože on byl prezidentem Československé socialistické republiky, Československé federativní republiky, potom zase České republiky, že udělal takové ústupky vládnoucí koalici, aby ho podpořila, že dneska prakticky prezident je dobrý na to, aby někde položil věnec. Takže nechcete. Takže podle mě je dneska trochu lepší ten post předsedy vidíte, vlády. Vidíte, jak na krátkou otázku. Už vám to znechutil, prosím. Pane Šíma, já jenom jednu otázku. Pan doktor Sládek, zřejmě záměrně tady plete pojmy s dojmy, protože otázka zněla ohledně hlasování republikánů a komunistů a on tam, pan doktor, dost neslušně a neomaleně zapetl osobu Jaroslava Hortmana. Já bych to proti tomu hrozně protestoval, protože Jaroslav Hortman je předsedou strany Levého bloku a pokud chodí s panem kolegem Honajzem na oběd, já chodím třeba s vašimi kolegy, kteří tady sedí taky. Sedím a vy jste z Levého bloku? Ano, já jsem Levý blok. Já být vámi, tak bych se tím ani příliš nechlubil, protože... Já se naopak se chlubím tím, protože Levý blok je jedna z demokratických stran do parlamentu, která má budoucnost a podle mýho, já se tu řekl úvodu, vy skončíte stejně jako Le Pen ve Francii. Po vás nikdo ani neštěká. No, Le Pen ve Francii měl v posledních prezidentských volbách 15%. Mluvím o parlamentní volbách. Není to špatný výsledek, ale co se týká Levého bloku, podívejte se, já se moc omlouvám, já mám dost často potíže. Především z toho důvodu, že trvám na principech. Že mě jde vždycky o princip, o tu podstatu věci. Takže například
Ať už moje názory na KS, na komunismus, KSČM, levý blok jsou jakékoliv. Musím tady zdůraznit jednu věc. Uvědomte si, pane poslanče, že jste se dostal do parlamentu díky komunistické straně. Díky levému bloku. Teprve díky tomu, když jste se tam dostal, díky hlasu příznivců KSČ, tak potom jste se odtrhli a založili jste si nějakou stranu levý blok a tak dále. Mně jde o to, že člověk by alespoň měl mít v sobě takový trochu té slušnosti a když už se po zádech KSČM tam vyšpal, tak by měli zůstat věrný, ať už nějakoliv. Já jenom, že se milíte, protože byste kandidovali pod hlavičkou levý blok. Pod hlavičkou, ne strana. Ještě ty předvolední sliby tam, jo, tam. Ale jak byla dlouhá odpověď na ty prezidenty, tak jsem se lekl, že už by možná už to vydrželo až do konce, ten jeho český kraj. Pane Jestli budeme všichni platit, tak tady jsme o polovinu teda míň. Tak takhle, jenom tak na tu jednoduchou odpověď. Co se týká třeba okolí Temelína, pokud by vám nešlo jenom o to za každou cenu ironizovat a tak dále, tak byste věděl, že třeba ve Spolkové republice Německo občané, kteří žijí v dosahu ekologicky zatěžujících zdrojů, mají z toho určité výhody. Teplo, nájem, elektřinu, že a tak dále. Takže samozřejmě předpokládáme, že když je tady tolik propagátorů úzkého sepětí s Německem a přebírání toho německého vzoru a tak dále, že nejenom to návrat Sudeťáku a návrat majetku Sudeťákům a tak dále, že bychom se mohli podívat i na takovéto věci, jako je třeba určité odškodnění nebo zvýhodnění občanů. Těch občanů, kteří žijí v dosahu, řekněme, té jaderné elektrárny. Co se týká třeba těch severních Čech, tak tam třeba je také tíživá ekologická situace. Ale tam jsme třeba se podívali do Mostu na to sídliště. Poprosím stručnost, už se blíží konec pořadu. No a slíbili jsme třeba tam, že buď se ty cikáni na tom Chánově budou chovat slušně, anebo zbavíme prostě most tady té přítěže, že a tak dále. Takže ne, že by to bylo všude stejné. To by nás zajímalo, jak zbaví ten most té přítěže. Já bych přece jenom to formuloval takhle. Především je nutno protestovat proti tomu, co jste uvedl. To není pravda, že 70 až 80% kriminality se dopouští romské etnikum. Není to pravda u žádného trestného činu, a to ani u těch, jako je kapesní krádež nebo kuplířství, kde to romské etnikum má výrazný podíl z důvodů, které jsou velmi složité a které pramení zejména v jejich sociálním postavení a ne v tom, že jsou geneticky nějaký jiný než my. Nebo v nechuti pracovat. Nebo v nechuti pracovat. Není to v tom. Já bych se chtěl právě zeptat v této souvislosti, jaký je váš vztah, osobní vztah nebo vaší strany ke hnutí skinheadů, jaký je váš vztah ke hnutí, k jejich heslu Čechy Čechům a jak si představujete ten, v jaké fázi je ten váš nápad romské etnikum, zřejmě celé, všichni jsou přece odpovědní, že vystěhovat do Španělska, jestli už jste navázali kontakty třeba se španělskou vládou a jak ten odsun budete provádět, jestli třeba přes Německo nebo nějaké transporty to budou, nebo mě by tohle to strašně zajímalo. Já bych vás chtěl upozornit, že nemáte poslaneckou imunitu a že vaše výroky jsou na hranici trestního zákona, ale prosím mluvte. Pan poslanec Bory k tomu ještě dodal to, kdo ten odsun bude financovat a tak dále, ale uvědomte si, že s tím slovem odsun jste přišli vy. Já jsem za celou dobu tady nic takového. No, takové, jste řekl, že by měli být přesunuti vystěhování do Španělska. Ne, nikoho nenutí, já jsem řekl, pozor, nikoho nenutím, aby tady s námi byl. Jsou lepší země s vyrovnanějším klimatem, že, a tak dále, kde se třeba méně pracuje, protože tam zrají banány třikrát do roka. Ale ty skinheadi mě zajímají. Co se týká skinheads, nemám s nimi nic společného, nevelím jim, nepořádám pro ně letní výcvikové tábory, ale sdělovací prostředky mě je přiškly tak, aby mě diskreditovali v očích střední a starší generace. Nemám s tím skutečně nic společného. Další věc, Čechy Čechům, já si myslím, že tady není nutné rozlišovat, zda je někdo třeba Slovák jako pan Úl, případně Čech jako já a tak dále, že přeci žijeme tady jako občané České republiky zcela bez problémů a že nejsou nejmenší problémy ani třeba ve vztahu já, pan poslanec Bory a tak dále. Takže... Děkuji. To jsme kamarádi teda. Takže ne Čechy, potkali jsme se v metru, tehdy, když jsme ještě... a tak dále. Takže jsme se tam klidně bavili, já si myslím, že jsem byl jeden asi z mále, který se v tom vagonu vůbec s panem poslancem bavil. A co se týká...
Co se týká toho, vy jste řekl odsunu. My nechceme přijímat zvláštní nějaké zákony nebo někoho k něčemu nutit. My chceme jenom jednu věc. Po volbách, doufám, že budeme mít takovou podporu mezi občany, přezkoumáme invalidní důchody u cikánů, takže oni většinou... A jenom u nich. Podporu v nezaměstnanosti jenom dostane jenom ten cikán, který někdy v životě pracoval. Takže většinou oni přijdou. A přídavky na děti dostane jenom ta rodina, která pečuje o děti. Takže oni většinou přijdou a jakmile nebudou mít podporu, kterou by jiný občan nedostal, tak se jim velmi rychle mezi námi přestane. Že pane Sládku, to bylo poslední slovo. No, teď jste dokázal, že vy opravdu ty Romy nemáte rád. Já nerozlišuji občany podle původu, ale podle toho, jak se chovají. Já si myslím, že si naprosto rozumíme a zvláště, když se podíváme severní Čechy, severní Monava, že mi občané velmi dobře rozumí. Čas arény vypršel, nerád se nic dělat, já se jdu podívat na skóre. Pane Sládku, řekněte mi, kolik máte členů republikánské strany? Republikánská strana má asi kolem 50 tisíc členů. Tak se nedovolali asi všichni, ale zvítězili jste, stačilo to. 7422 hlasů hlasovalo pro vás, 6580 proti vám. Já vám blahopřeji. Arena končí, divákům děkujeme za pozornost a těšíme se příští týden na shledanou.